Tak přijdeš sám, za 3 hodiny,
stejně tady budeš, jako se nemůžeš s klukama, se kterýma půjdeš. Takže peníze jsou vyprázdný, já fakt ale nevím. Tak je fantastický, opět se zase do školy. Má teda aspoň někdo měšec. Co chceš? Pěkně. Pěkně. A kde budou ještě teda? Takže rukujeme tady, že reklamu jsme ti dali, reklamu jsme ti dali ruším papíru, všechno tam, co bylo. Takže každý dostal osobně tvojí. Takže každý pojďme lidi mluví, ne? Ne. Zapůjčíme si celý příště, jak tě vrátím. Teď jsem zemlý na to dole. Do toho je kupáko, že moc tady budeme. Tak, tohle je dovolený stupní. Tohle bude večí počítání. Dnešní době opravdu dveři. Jo, to jo. Teď musíš na... A já bych... Pak je vlastně dveříš. To já si myslím. Koše, koše, dvoje, dvoje. Ne, to je hezky. Kasičky jsou vybraný. Dobrý den. Ne, ne, ne. Hele, já jsem to vybral. A tím tě hned. Co to máš? 34. To hledáš? Peníze. Jo, já ti nemám dát dobrý. Chceš, kdyby rád mě koupil Vojtěk. Počkej, jdu zpravit dva, teď tyž oba? Já je nechci, já je potřebuju pro sběratele. Zase na úplatek, protože nám učili půlky. Mám to 34. Co to je? Pardon, se prodá. Ne, tohle ještě tady jde. 14 dní. Ještě jsou už ty jsou znaky. To ty trény se tam prodá. Dneska jsme nějak se pár prodali. Máš na to klid, ven? Ej, čo máte vy? Já jsem mám no. Já mám hodka, jak vlázen. Jo. Tam bylo a zítra to budu vědět. Ty jsi nečekal, ne? Když jsi měl říct opory, já jsem si to všiml, že jsi úplně v rozpací. Když jsi poprvé vykop, tak na zdar, jsi měl spací. Ahoj. Čau. Děkuji za spolupráci. Tak já jdu se konečně tě spolupráci. Myslíš jo? Jo, ne. Ale ne. No já v životě nebyl na jedniští, tak já ti řeknu, že já to umíš. Když bych ho měl natočit, aby jsme to měli celé. Co? Pospíchám domů, protože já čekám na to, pomůžem nosit do Svilonov do toho, že auto není, do chlubovny. A pak, kde bober ještě vole, potřebujeme ještě zařídit hlídání. Chybí, prostě se chybí lidi. Středa, bobrezu nebo středa. A ještě se tu podívám, kde se to zasíná. No, počkej, středa. Dole se zasíná. Myslím, že po 12. Tohle co? No. A to mi ukáže. Středa ve 12. Je tak, tak se běží. Má to bobrez. Má to bobrez. Já jsem přijít takhle středa. Příští den je v půl studiu. Zase se to hrát. Ono to tady je dobře. Dole, dole. Tak oni už
Tak to je nějaký čet. Mám tady to.